Tak, Zdeněk Očenášek, nadějný mladý rugbysta z Kralup. Zdendo, co si myslíš o kempu zatím? Já si myslím, že je to tu dobrý, mně se tady nejvíc líbí tréninky. Líbí se mi, že každý den máme jinýho trenéra a že každý trenér se specializuje na něco jiného. Jo, a baví tě tady taky něco mimo hřiště? Taky se mi tu líbí, že když máme volno, že můžeme dělat jiný sporty, například hrát basketbal, nebo včera jsme hráli fotbal večer. Jo. Takže celkově jsi spokojený? Jsem spokojený tady. Tak díky. Díky, Zdendo. A hodně štěstí. Děkuju.